le coup de l'italien. Maman, écoute. Il va tenir une barrière au plateau. Non, mais le vote, 10 minutes. Thank you.
Pode, cara, exatamente, pode. Ah, com os dois em cima. Ale to je.
Oui. Eh bien, Jeanine. Přiší tedy už bude, ten nebyl jist, Pavle. Nebo on nebyl jsem tam, anebo bez tím. Pojď, dělá chybu. Žižka taky je to, nevím, že to je to, jich to tam